Dobrý večer, sestry a bratři. Já děkuji Ondrovi za přivítání. A jak je zjevné z programu, tak i teď z pódia, tak jsem si sebou vzala hosta. Je to Hanka Říhová-Rybča. Rybča je skautkou z pražského střediska Hiawatha a je instruktorkou roverského kurzu Fonticulus. A svojí profesí je socioložka. A v rámci sociologického odboru Junáka se věnovala analýzám a zprávám registrace. A já jsem si ji sem sebou vzala z několika důvodů. Jedním z nich může být i fakt, že během dnešního odpoledne se tady vystřídalo několik silných mužských osobností. A já jsem ráda, že jsem před skokanem takové osobnosti, jako je Dana Němcová dnes večer, a s Rybčou tady trochu zvyšujeme skóre toho mužského hlasu. Dalším důvodem je, že Rybča je odborník na čísla a dokáže vyčíst nějaká exaktní data a podpoří tím různé moje názory a postoje. My jsme byli, nebo já jsem byla požádána, abych zde na semináři promluvila o dívčím skautingu. Velmi mě to těší a je to pro mě výzva z několika důvodů. Pro mě je daleko snazší a příjemnější mluvit o skautingu pro kluky a pro holky. Myslím, že během těch následujících minut se to pokusím vysvětlit. A výzva je to pro mě i právě kvůli tomu prostředí ekumenické lesní školy. Znám se s instruktorkami, s dívkami z vucovského lesního kurzu Lyra, které se podle mě velmi poctivě a srdečně věnují, řekněme, definici dívčího skautingu a toho, co to znamená. A tak vás zvu k tomu, abyste se zaposlouchali do toho, jak skauting pro dívky, ale i pro chlapce vnímám já. Já bych si na úvod jsem si vypučila dva citáty. První z nich teď svítí na slajdu, dovolím si ho přečíst. Nechtěla jsem tvořit hned v zárodku něco zcela odlišného, speciálně dívčího. Cítila jsem, že základy junáctví jsou tak skvělé, že musí být společné hochům i dívkám zároveň. Je to úryvek z proslovu nebo z textu sestry paní doktorky Anny Berkovcové, který pronesla a byl otištěn v roce 1946 v časopise Činovník, kde vzpomínala na základy nebo začátky skautingu a především dívčího skautingu. Ona se tehdy vymezila vůči skautingu pro dívky, který provozovala nebo chtěla vést Popelka Biliánová. A mně tenhle úryvek připadá velmi pádný a já v kontextu toho dalšího vysvětlím proč. Ten další úryvek je o něco delší. Vyhráli jste, míněno vy ženy, první bitvu, když jste přiměli civilizovaný svět, aby ženě přiznal rovnoprávnost v životě, ve vedení rodiny i ve volbě životního povolání. Vaše babičky tuto bitvu vítězně vybojovaly jako skautky, ne jako sufražetky. Co tedy zbývá pro vás? Je tu další bitva a těžší. Ukázat mužům, že jejich způsob, jak řídit veřejné věci na zeměkouli, zklamal. Vezměte jim kormidlo z ruky a pokuste se řídit svět k lidskému štěstí pomocí lásky, jaký zná žena a matka. Tohle je úryvek z roku 1970 od Ladislava Filipa Bráchy, prvního vůdce Svojsíkova oddílu, který pronesl v rámci slavnostního setkání skautek. A mě tyhle dva úryvky v něčem symbolizují to uplynulé století skautek, které jsme si v roce 2015 připomínali, kdy uplynulo 100 let od prvního dívčího tábora. Proč? Zdá se mi, že o dívčím skautingu, nebo co se týče dívčího skautingu, máme velmi pečlivě zmapovány jeho začátky. Známe všechny velké sestry od zmiňované Anny Berkovcové přes Vlastu Koseovou a dál.
Ale končíme v těch 30. letech následkem těch zákazů a podobně se kromě Vlasty Mackové těch velkých jmen příliš neobjevuje. Já třeba obdivuju Dášu Skálovou, ale i v těch současných příručkách těch velkých ženských jmen příliš není. A co ty dva úryvky hlavně říkají, oni se nějakým způsobem vymezují proti něčemu, co můžeme nazvat jako chlapecký scouting. A zdá se mi, že to uplynulé století dívky za něco bojovaly nebo proti něčemu bojovaly. A já se domnívám, že v současné době už je to částečně jinak. Na tento slide jsem si vypůjčila titulek z názvu knihy Lorda Beepyho Scouting for Boys. Všem je nám jasné, že ta kniha v názvu má for boys ne proto, že by nebyla také for girls, ale že označuje to, že to není scouting pro vojáky, pro armádu, ale právě pro chlapce. Ráda mluvím o scoutingu jako pro chlapce a pro dívky proto, že jeho hodnoty jsou důležité, zajímavé a nosné, jak pro ženy, tak pro muže ve všech věkových kategoriích, které známe. Jenom dva krátké příklady, co svítí na tom slajdu. Dobrodružství je něco, co táhne v dětském nebo mladickém věku kluky i holky. A například zodpovědnost nebo další hodnoty v dospělém věku jsou důležité pro muže i pro ženy. A navíc ty nejzákladnější základy skautingu, poslání a základní principy nerozlišují, jestli jsme muž a žena, nebo žena. A proč tedy mluvíme o dívčím skautingu nebo o chlapeckém? Proč to rozlišujeme? Dřív než na ty otázky zkusím odpovědět, tak předám slovo Rybče, aby se zamyslela nad čísly, které naše organizace vykazuje. Děkuju. Přeji vám všem dobrý večer a děkuju Evičce za pozvání a děkuju i všem, i celý ekumenický zesní škole, že tady můžu být. Na ten příběh dívčího a chlapeckého skautingu a jejich zároveň se asi dá dívat různými způsoby a každý z nás ten příběh nějakým způsobem prožívá a my jsme teda si vybrali jeden ten způsob a to je podívat se skrze nějaký čísla, který můžeme vlastně o Junáku jako naší společné organizaci vidět a co z nich můžeme vyčíst. Ten příběh se vypráví docela hezky podle těch čísel, protože Junák je rostoucí organizace a už od roku 2006 nám vlastně začíná růst počet členů a každým rokem nám ti členové přibývají. Takže v roce 2015 už máme 53 tisíc členů a ten trend je celkem jasný a jestli vlastně budeme pokračovat, tak zdá se, že je tu další potenciál pro růst Junáka. A celou tu dobu ta organizace je společná pro muže a pro ženy. Máme asi 55% mužů v Junáku a 45% žen. A jak vidíte, tak je to věc, která se nemění v průběhu času. Takže ten růst, ať už se děje cokoliv v Junáku v posledních letech a ať už ten růst je způsobený čímkoliv, tak nějakým způsobem to působí velmi podobně na muže a ženy a přitahuje to holky i kluky a nebo je to udržuje v tom Junáku pořád stejným způsobem. Samozřejmě všichni víte, že ta věková struktura Junáka není úplně stejná jako věková struktura společnosti. Jednak jsme organizace nějakým způsobem dětská a zároveň tady byly ty období, kdy Junák byl zakázaný, takže nějaké generace nám chybí. Takže část toho růstu je samozřejmě způsobená tím, že ti lidé dorůstají a máme čím dál tím víc těch dospělých. Ale není to ta hlavní příčina růstu. Tady ten graf bych možná trošku vysvětlila. Ty jednotlivé barvy jsou vlastně věkové skupiny a vždycky, takže třeba žlutá barva dole jsou světlušky, ta tmavší žlutá barva nad nima jsou vlčata, světle zelená jsou skautky, tmavě zelená skauti,
Oranžová světle jsou rangers, tmavě oranžová jsou roveři a nahoře jsou dospělí. A ten graf nám vlastně ukazuje, jak se mění ten podíl těchhle z těch jednotlivých skupin na celý členský základní organizace. A vidíte tam, že vlastně nám přibývá dětí, zejména nám přibývá těch nejmladších dětí, takže to, že Junák roste, není způsobený jenom tím, že nějakým způsobem dorůstají ty generace a zůstávají v tom Junáku, ale opravdu nabíráme i nové děti a těch dětí je v té organizaci čím dál tím víc, hlavně těch nejmladších. A zároveň jde vidět, že i mezi těma nejmladšíma generacema pořád vlastně ve velmi podobné míře tam zůstávají kluci i holky a přitahujeme nový kluky a holky. A to vlastně ukážu ještě na dalším slajdu. Ještě než na něj skočím, tak bych možná upozornila tamhle na to fialový okýnko v rohu, kde vlastně je ta nejmladší kategorie Benjamínků, dětí do 6 let. A je zajímavý, jak zatím je velmi malinká, ale začíná docela rychle růst v těch posledních letech a možná to bude ještě něco znamenat. Holky i kluci u nás nejenom jako zůstávají, ale i k nám chtějí. Chtějí být členy Junáka a když se podíváte na tohle, tady ta tabulka ukazuje, kolik členů Junák nově nabere každý rok, jakoby ne každý rok, v tom posledním roce, v roce 2015, kolik přišlo nových členů do Junáka v těch různých věkových kategoriích. A kolik z nich bylo mužů a kolik z nich bylo žen. A je vidět, že těch nových, kteří přicházejí jako děti, tak vlastně je zase mužů kolem něco přes 50%, žen něco pod 50%, což znamená, že těch nově příchozích je vlastně úplně stejně, jako je těch, kdo už v tom Junáku jsou. Ten poměr se nemění a ten scouting táhne pořád stejně holky i kluky. Čím dál tím víc odděluje koedukovaných. Tady je vlastně nemoc dobře vidět, ale zkusím to popsat. V roce 2003 bylo v Junáku koedukovaných asi 45% oddílů. Zároveň je potřeba říct, že v těch číslech je trošku těžký ty koedukovaný oddíly najít, protože vlastně z těch čísel úplně nevíme, co to znamená, když v tom oddíle je zaregistrovaná dvě holky mezi oddílem kluků. Co to znamená, když je jich tam půl na půl a jak ve skutečnosti ten oddíl funguje. Ale je vidět, že čím dál tím víc oddílů si vybírá to, že v jednom oddíle má zaregistrované dohromady kluky i holky. V roce 2015 už to bylo 65% oddílů. Ale pořád vidíme vlastně vždycky v tom grafu nalevo, to je rok 2003, ten graf napravo je rok 2015, jsou tam trochu jiná měřítka na těch osách, za což se omlouvám. A vidíme vlastně, že je celý to spektrum pokrytý oddílama, který mají různý procento kluků a holek, ale pořád na krajích je velké množství oddílů, který mají jenom holky, na druhém kraji ještě větší množství oddílů, který mají jenom kluky. Takže jakoby v tom Junáku teď jsou opravdu všechny ty možnosti a i když směrem k té koedukaci se to posouvá, tak pořád jako velké množství oddílů je jenom dívčích, jenom chlapeckých a ty oddíly se to můžou vybrat, stejně tak děti si můžou vybrat, do jakého oddílu budou chodit. Důležitý je i, kdo ty děti vede, a když už jsou ty oddíly koedukované, tak je to možná ještě tím důležitější, protože to není tak samozřejmý. A tady ten graf ukazuje, kdo, jak muži a ženy vedou oddíly. Úplně nahoře jsou vlastně vedoucí oddílu, pod nimi zástupci vedoucího oddílu. A tam vidíme, že je tam kolem tě 57 a 54% mužů a 43 a 45% žen. Takže vlastně ta struktura těch vedoucích oddílů úplně odpovídá tomu, jaký je poměr vlastně celých všech členů v tom Junáku. Takže se vlastně dá říct, že jakoby muži i ženy se vlastně podílejí na vedení oddílu tak, jak vlastně to ti členové jakoby potřebují. Už samozřejmě trochu jiný
Je to na těch, v těch vyšších jednotkách. Když se podíváme, pod tím je vlastně vedoucí střediska, kde je vlastně 78% mužů, zástupců je 62% mužů, dalších členů střediskové rady je skoro 60% mužů, v revizní komisi je to 53% mužů. Ten stav, kdy v těch jakoby vyšších pozicích a těch manažerských pozicích, jestli to tak můžeme nějakou nazvat, je víc mužů než žen, tak vlastně není ve společnosti nějak výjimečný. Je to věc, která, a obzvlášť v české společnosti, je to pořád dost nevyvážený. Na třeba manažerských pozicích ve firmách běžně pracuje až 70% mužů. Není to, asi to není úplně dobře, ale zároveň vlastně je dobrý vidět, že teda ten Junák v tom asi si část tohoto problému nese taky, ale zároveň vlastně jsme v tom jako o něco lepší než ty firmy. Těch žen je v těch vedoucích pozicích u nás o něco víc. A to ještě samozřejmě v Junáku celkově je větší počet mužů, takže ani u těch vedoucích pozic nelze čekat, že to bude úplně půl na půl. Se zamyslela nad tím, co jako dělat pro to, jestli vlastně potřebujeme dostat ty ženy i do těch pozic na vedoucí středisek, na vedoucí nebo na různé činovnické pozice v těch vyšších organizačních jednotkách. A myslím si, že to vlastně není teď úplně ten hlavní úkol, že ten úkol teprve přijde a způsobuje ho tady ta věková pyramida, kdy vlastně vidíme, že to největší množství vedoucích nebo dospělých v Junáku je teď vlastně kolem, jako mezi tím, dejme tomu 20. a 35. rokem. Takže vlastně, když my ani nemáme to celý spektrum dospělých a pořád máme vlastně, dejme tomu, 40%, 35 až 40% žen v těch vedoucích pozicích, tak je to vlastně docela dobrý, protože to je jako doba, kdy ty ženy samozřejmě jsou třeba na mateřský. A ta výzva, která podle mě teďkon přijde, se skrývá právě v té proluce pod tím, v tom věku mezi třeba 40 a 50 lety, kdy na pracovním trhu se ty lidi vracejí už do zaměstnání a že možná ta výzva je právě v tom, ty lidi zpátky zvládnout, zatáhnout tady ty dospělí, tak aby mohli něco v Junáku dělat a byli jsme schopni využít ten jejich potenciál po tom, co vlastně tahle ta generace, která je silná a početně zastoupená, tak vlastně se dostane do další životní fáze, kdyby třeba mohla něco přinést. Tak to bylo tak letem světem nad čísly a já předám slovo zpátky Evičce. Děkuju. Jak se tedy Junáku daří? Jak je na tom scouting, ať pro holky nebo pro kluky? Poslední dobou říkáme, že se nám daří. Jeden z ukazatelů je právě i ten nárůst členské základny. Je to jedna z těžkých otázek, jestli právě to, že rosteme, je absolutní ukazatel úspěchu. Můžeme na to koukat tak, že čím víc scoutů nebo čím víc scoutingu, tím můžeme lépe naplňovat naše poslání skrze výchovu mladých lidí, zlepšovat svět. Asi to není jediný ukazatel, ale je to tak. Já se, pardon, vrátím. Tak. Junáku se daří. Nabízí příležitosti pro obě pohlaví, jak pro muže, tak pro ženy. To Rybča nad těmi grafy také zmiňovala. Co potřebuji ještě dodat, je, že v rámci vzdělávání v Junáku, které funguje, jsou muži a ženy zastoupeny ve všech instruktorských týmech nebo ve většině instruktorských týmů vzdělávacích akcí. Dokonce jsou tam právě na vedoucích pozicích a účast na vzdělávacích akcích mezi právě těmi účastníky je, co se mužů a žen týká, vyrovnaná. Co je téma, je zmiňovaná koedukace a já bych tu chtěla říct, že podle
mého názoru koedukace není špatně, není to hrozba, ale je to příležitost. Ráda bych se u toho na chviličku zastavila. Vzdělávání nebo výchova ve skautingu je v podstatě liberální. Junák jako takový udává směr a rámec a to naplňování, jak předáváme to, co dělá skauting skautingem, vkládáme do rukou vzdělávacích týmů a poměrně jim důvěřujeme v tom, že tuto moc uchopujou zodpovědně ve prospěch těch účastníků. A jestli si většina vzdělávacích akcí volí cestu koedukovaných lesních škol a kurzů, je to nějaký trend, který asi není možné a ani o to nestojíme násilně zastavit. Neexistuje žádné centrální nařízení nebo preferovaná varianta, stejně jako u oddílů, tak u vzdělávacích akcí záleží na vůdci toho podniku, jak se rozhodne. Podle mě koedukace přináší spoustu pozitivních příkladů. Váže se na to například i family scouting a fakt, že určité hodnoty přítomnosti třeba celé rodiny na kurzu i s malými dětmi může něco účastníkům přinést, kromě samotných přednášek, miniškol a podobně. Podle mě u té koedukace se můžeme zastavit i u těch Benjaminků. Nechci, aby to bylo špatně pochopeno, ale v podstatě ta kategorie vznikla jako požadavek zhnutí ze zdola těch skautů, kteří jsou rodiči a chtějí se vrátit zpátky se svými malými dětmi. Jednoduše ta koedukace má v dnešní době široký rozměr. Je třeba se jí nebránit, ale vnímat jí jako fakt a pokud možno pozitivně. Myslím si, že se tím musíme zabývat i my jako ústřední orgány, třeba v podobě nějakých podpůrných materiálů, faktu, že stezky jsou v tuhle chvíli rozdělené a podobně. Jak tedy dnes vypadá dívčí skauting? A proč se toto spojení používá daleko víc než spojení chlapecký skauting? Vypadá to právě i v kontextu toho uplynulého století, jako by se dívky měly potřebu vymezovat vůči chlapcům a někdy to očekávání na nás bylo a možná je kladené stále. V příspěvku sestry Vinky právě z vůdcovského lesního kurzu Lyra, který přednesla na pražském Perplexu, zaznělo, že je možné dívčí skauting vnímat jako přístup ke skautingu. Já bych k tomu chtěla dodat, že z mého pohledu neexistuje jeden správný dívčí skauting, ale právě proto, že jsem žena, tak žiju dívčí skauting a protože je každý jedinečná lidská bytost, tak jich může být nepřeměrné množství a neexistuje jedno něco, co by označilo, toto je dívčí skauting. A jak já si teda představuju, aby ten skauting dneska ve vztahu k mužům a ženám fungoval? Já bych si moc přála, aby Junák byl v tomto směru jednotný, abychom ani muži, ani ženy na těch druhých nemuseli nic vybojovávat, ale abychom spolu dokázali žít a vytvářet skauting v vzájemném porozumění a vzájemně se dokázali inspirovat. Abychom se soustředili a investovali do skautské výchovy bez ohledu na to, jestli vychováváme dívky a kluky a to ne, tak abychom stírali rozdíly mezi nimi, které se ještě vyvíjí během jejich růstu a dospívání, ale abychom je vnímali jednoduše, tak jak už jsem říkala, jako lidské bytosti se všemi poznatky a zkušenostmi, které v tomto ohledu máme.
abychom dokázali podporovat rodiče a dospělé skauty, kteří třeba kvůli různým životním etapám, ať právě rodinným nebo profesním, na nějakou dobu potřebovali se od skautingu vzdálit, tak abychom nejenom maminkám, ale i právě mužům dokázali nabízet dostatek příležitostí v junáku. Myslím si, že pokud se tahle otázka bude vnímat v podstatě globálně, že chceme podporovat dospělé lidi, kteří se z různých důvodů, třeba proto, že mají svoje děti, chtějí k oddílům vrátit, tak se tím vyřeší i ten, řekněme, možná někde vnímaný problém žen a jejich nedostatku třeba ve vedení. A moje největší přání je, abychom z mého pohledu neřešili někdy malicherné věci, ale věnovali se podstatě skautingu, abychom tak, jak nám říkají naše ideály, ty ideály opravdu žili a dopřáli si ten komfort a šli za naším posláním a principy, tak, jak je všichni známe. Tak, tím bych zakončila náš příspěvek ke skautingu pro dívky i pro chlapce. Asi jsme zrychlení, tak záleží na Ondrovi, jak určí, co bude dál, možná i čas na večeři. Dotaz k pyramidovému grafu. Když byl podobný, možná stejný dřív prezentován, tak bylo řečeno, že za nějaký čas pravděpodobně nebude dostatek skautských vedoucích. Tak jestli to z toho grafu umíš nějak určit precizněji, za jak dlouho nás tohle období čeká? Jo, já jsem tohle téma úplně tady nepřipravila, ale vím, že v některé zprávě o registraci je graf, který ukazuje takovou jakoby projekci, kolik bychom potřebovali vůdců, kdyby se dál vyvíjel ten vlastně nábor členů tak, jak se teďkon vyvíjí. A myslím si, že ten jakoby velký problém tam nastává v horizontu třeba jakoby 5 let, ale trošku jakoby teď to lovím v hlavě, takže nevím. Vlastně těch dětí nám jakoby přibývá víc, než nám zůstává těch vedoucích, ale jak se jakoby pan Grigar tady říkal, že všechno předvídání je těžký, obzvlášť, když se týká jako budoucnosti, tak tady je to taky, protože samozřejmě ti lidi, kterým je dneska těch 18 a vedou ty oddíly, jsou trochu jiný než ty, kterým je teďka 16 a za těch 5 let třeba ty oddíly budou moct vést, anebo ty, kterým je 18, to třeba vydržejí díl než ti, kteří byli před nimi, takže jako je to trochu taková hra, ale je to asi riziko, na který je dobrý jako myslet. No. Dobře, děkuju. Kujucho tě boř. Já bych se chtěl zeptat na problematiku koedukovaného oddílu, konkrétně to období vlastně skauti, skautky, puberta, jaké s tím máte zkušenosti, jak to tam řešit, když třeba děvčata, že jo, 12-leté holky vlastně už, dá se říct, v podstatě jsou v takovém věku, že pokukujou po svých vedoucích, jo. Jaké máte zkušenosti s tím? Děkuji za otázku. Pokud budu upřímná, tak já s koedukací v tom oddílovém spektru skautingu v podstatě zkušenosti nemám. Jsem z dívčího oddílu, nejsem psycholog ani pedagog. Všechno ty informace, které mám, nebudou přesahovat ty, které máš ty. Chci tady zopakovat, že koedukace není podle mě samozřejmá a ten, kdo se věnuje koedukovanému oddílu, by měl vědět, co to obnáší, tudíž by si měl umět odpovědět na tu otázku, kterou ty si kladl. A zopakuju to, co zmiňovala Rybča. Když mluvíme o koedukovaných oddílech a snažíme se vytáhnout třeba ta čísla z registrace, tak my nevíme,
co ta koedukace u každého jednotlivého oddílu znamená. Je možné, že to je oddíl, který je koedukovaný, ale má samostatné dívčí a chlapecké družiny, které třeba celý rok mají svůj samostatný program, mají vůdkyně, prostě ženy a podobně, a mají třeba společný tábor a tam možná jsou taky odděleny. Může to být oddíl, kde jsou vlčata a mají za vedoucí ženu, jakože to je velmi různé. A já se prostě domnívám i proto, že ty problémy jako zjevné nejsou, že to, co ty naznačuješ, že by se mohlo dít, se prostě jako neděje, nebo je to tak marginální, že možná občas děláme z komara velblouda. Tak to je můj jako pocit. Nevím, jestli Rybča chce k tomu něco dodat. Nedokážu ti líp odpovědět.